Blbec k večeři autora Francise Webera patří k vrcholům francouzské bulvární komedie. Původně vznikla jako divadelní hra, později byla autorem i velmi úspěšně sfilmována. Ve Zlínském divadle ji teď připravuje režisérka Hana Mikulášková. Je to o takové společenské hře, mírně škodolibé a vlastně nekorektní, kdy lidé, kteří se považují sami sebe za inteligentní, si zvou na večeři lidi, o kterých jsou přesvědčeni, že jsou blbci. A potom se na jejich konto celý večer baví, protože ti blbci neví, že jsou považováni za blbce. Hra tak zábavným způsobem ukazuje, jak ošidné a nefér je povrchně soudit druhé lidi a škodolibě se vyvyšovat nad okolí. Beze zbytku se tady naplní staré přísloví, kdo jinému jámu kopá, sám do ní padá. V titulní roli se představí Josef Koller. Komedie mám rád, tam se mi líbí, že prostě oni dozrávají až z diváky a je to zase úplně jiný styl zkoušení, ale obzvláště tady prostě to bláznovství je, pro mě bylo prostě osobozující, jak jsem říkal, takové svobodné, takže to zkoušení bylo trošinko jiné než na jiných komediích. Nová komedie Zlínského divadla Blbec k večeři slibuje vtipné dialogy, nečekané situace, ale hlavně inteligentní a svěží humor. Jak se jmenuje? Jean Patrice Benjamin. To je blbé jméno, že? Co tři jméno? To je jak tři bratři. Co tři? Kde bydlí bratři? No. Na Guadeloupe. Aha, tak. Tohle, to je přece jenom trochu z ruky. Diváci se mohou také těšit na nápaditou scénu Jaroslava Čermáka a francouzsky elegantní kostýmy z dílny Zuzany Přidalové. Premiéru slavné Weberovy hry uvede Městské divadlo Zlín 25. února.